Já vás vítám u našich květnových novinek a protože z geocachingu moc novinek nemám, protože všechno, co je nový, jsme si řekli v předešlých videích, tak tady mám jednu takovou věc. Na Facebooku našeho nekomerčního blogu zašipkou.xyz jsem zveřejnil soutěž s takovým poměrně jako jednoduchým textem, a to, kdybyste měli možnost zeptat se současného ředitele geocachingu na jednu nebo dvě otázky, jaký otázky by to byly? Zveřejnil jsem to u nás na Facebooku a chtěl jsem, aby mi tam lidi něco napsali. Zjistil jsem, že těch otázek je tam relativně málo, a vyhradil jsem si právo tuhletu soutěž skončit kdykoliv, třeba v květnu, v červnu. A protože máme skoro konec května, já jsem to ještě neukončil, tak proto je tohle video, že bych zároveň chtěl povzbudit trošku jako vás ostatní, abyste tam nějaké svoje otázky napsali a zároveň mám říct, o co hrajem. Já potom na konci vylosuju jednoho, kdo si bude moct nechat udělat čepku. Tady na těch stránkách, který teď vidíte na obrazovce. Ještě jedna taková poznámka. Na všechny zajímavé a důležité otázky, na které se nedá nikde sehnat odpověď, se pokusím sehnat odpověď a zveřejnit odpovědi potom na našem blogu. Takže jakkoliv záhodnou otázku máte, zkuste jít do toho soutěžního příspěvku na originál Facebooku, webu www.zašipku.xyz na naší facebookové stránce. Zkuste jí napsat přímo pod ten originální příspěvek soutěžní a možná, že zrovna ten váš bude ten, který vyhraje a na který se pokusíme odpovědět. Nebudu odpovídat jenom na tu jednu konkrétní otázku, ale pokusím se sehnat odpovědi na všechny důležité otázky, na který tam přijde řeč a řada, který prostě nejsou nikde jinde dohledatelný. Jo, uděláme na to speciální takový článek, ve kterém se pokusíme ty odpovědi sehnat. A teď se vraťme k té ceně, o kterou soutěžíme. Já pak vyberu jednoho, hodím to do klobouku a tady jeden člověk si bude moct nechat ve společné konzultaci se mnou vyrobit kšiltovku od falconsnapbacks.com a tady už vidíte ty webovky a můžete si to stopnout a podívat se. Vidíte, že tenhle ten člověk, jsou to ručně vyráběný, malovaný kšiltovky a jsou fakt moc pěkný. Takže myslím si, že ta cena za to, že jenom se pokusíte vymyslet opravdu originální otázku, fakt stojí za to. Tak pojďme do toho společně. Pojďme, ať přidělíte mi trošku práci, ať já můžu psát článek a pokusit se prostě sehnat ty odpovědi pro vás. A zároveň pojďme do toho, ať vy prostě máte takovouhle úplně super kšiltovku. A kdybyste si ji náhodou chtěli nechat vyrobit sami, tak falconsnapbacks.com a je to furt nekomerční, já tohle to dělám, protože se mi ty kšiltovky líbí a protože ji taky mám. A tu kšiltovku prostě dostanete ode mě jako od autora blogu, nedostanete ji od žádný jakoby firmy. Tak pojďme to zkusit, pojďme do toho společně jít. Ahoj, Tomíček z blogu www.zašipkou.xyz, love, zdar.